Já vás vítám u tady toho kvalitního vlogu číslo 2 na mém kanále Zezo. Mám sebou tady pár svých kamarádů. Dám, že tady to video podpoříte, nebo vlog podpoříte lajkem, odběrem. Já to mě kecávat a pojďme si ho, ten vlog užít s machabrama. Udrodné. Hej, čau, jedu na výlet. Jsme na místě. Ano, jsme na místě. Hej, tak jsme tam. Se to bude vidět, já tam zoomnu. Jo, nádhera, jsme v zoo. Výborně. Moji kamarádi si myslí, že nejsem od Ačin, takže jdem do Ačin stany. Uchu, máme lístky. Máme lístky. Máš lístek. Lemur! Why are you bullying me? No, takže nám právě skončila velice záživná exkurze, kterou už nechci opakovat. Asi budeme teď mít volnej průchod, takže... Martina, to jsme nemohli projít všechno. No, neprošli jsme to. Doufám, že bude mít to volnej ten průběh tady. Jo, čau. Jsme právě na hejzlech. Ahoj. Jsme v Africe, ahoj. Jsem z Africe, ahoj. Otázka za milion. Kolik vexíků za sem vejde? Dávám tři možnosti. Buď jeden, nebo 7767, nebo 750856. Kamero, pojď za mnou. Máme napětí. A nevěděl jsem žádný vexík. Pojď se podívat, kamero. Je tady kamarád krabice. Kdybych vyhodil celou zoo, že by to šlo bez Otázka za milion. Ty máš blízdou tady! Kde je Dan? Kde vidíte Dana? Jdeme na šílenou expedici. Expedice... Mirákulu. Mirákulu lomeno 2. Pojďte za mnou! A můžeme se? Já bych řekl. Ne, pojďte. Jo, jdem na. To nemůžeme. Neboj zkrátka. Sebo, 100% to nemůžem. Můžem. Nevím. No tam to jde zpátky, jak to otáčíme. To jde dolů. Ne, pojď, tady nahoru musíš. Tady nahoru musíme, tady musíš. Ne, to nedáme. Jo. To fitnem. Martin, to fitnem. Jo, to fitnem. Naše expedice to nějak polivovala. Co mi k tomu řekneš? Tak to je dobrá reakce. Vexíku, musíme být originální, pojď. To chceš celý pře... Jo. Ano. Jdeme. Tak, drama záběry. Musí se na to nevadí? Stromy. Poznámku nám nedal. Tady. Šup rychle. Vidíte, ne, počkej, musíš se lev! Lev! Kde je? Cože? Lev berberský. Kde? Tady někde jako já, jo. Jo. Tak než by vole, že lev. Hochu. Ten lev, kdyby na ně vyskočil. Je to nemože. Přímo tu nebezpečné. A je to tak nepříjemný. Ty krávo. Ty píčo. Jo, ne? To je magor. To je žebrák. To nás tak seřve, ty vole. To je jedno, neřeš to. Tak expedici máme za sebou. Tak jde. Ona stojí! Matí, máš ten výhled? Matí. Jo. Díky. Jo, díky. Ty si jistý, že? S kým? Pořádně. Kvůl, tady to je chábr od pohledu. Tady je, tady je, tady je. Pojď, co leze. Koukej tady vlevo. Pičo! Koukej tady vlevo. Je, kamkoliv. Ajo, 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 nazdar. Sam já to nevidím, já to nevidím. Čo to? Nazdar. To jsou pro... Koukej, Marina. Ty ta leze, polez, ona leze, ona hýbe se. Já mi se tam svojí, naší situace, jo? Ani do safari jsme nešli. Hele, počkej, je to úplně na piču tady. Vůbec mě to tady nebaví. Takže, a my jsme se šli podívat někam skrz nějaký velký pavilon, asi na 3 budovy.
A pak jsme se zakoukali na nějaký, nebo já ne, tamhle ti dva, že se tam natáčí zóna, nevím, jaká chujovina. No, Lubor, pak, tam, parkuje tam Lubor Brázda. Ten moment, na utekli s mapou. Jseš ve stínu, úplně vůbec tě nejvíc, tak si chci. Ukaž, počkej, no, no, vůbec, takhle. Počkej. No, to je dobrý. Už nebudu myšlet, tady je. Tady je to dobrý. Jo. Takže jsme takzvaně v prdeli. Já no. Vůbec nevíme a jako jsme úplně na druhý se nezlo. Je to tak. Takže já se s váma loučím z toho vlogu. Bylo to vážně zajímavý. Doufám, že dáte like, odběr a u dalšího vlogu čau. Jo, čau. Kuk, a takhle to vypráv tenhle zoo. Tak to je cringe. Měl říct dejte like a odběr, ale tak... Je to dost špatně zaplacený herec, takže jakoby, co víc chci, no. Dělejte. Bezdomovec. Ní.